Ahoj, vítejte všichni milovníci Španělska. A dnešní video budu věnovat pivu. Abyste věděli, kolik stojí ve Španělsku pivo, takže se podíváme, jaké jsou ceny na pláži. Uvidíme, srovnáme ceny ve Španělsku tady, konkrétně tady na jihu, jako na třeba v Baskicku je to jinak, ale budeme se bavit tady o této zóně. Takže tady je Caña a to je malé pivo. A pak je Pinta a to je velké pivo, to je 0,4. Takže my si dáme jak tu Caňu, jak to malé pivo, a tak i tu Pintu, abychom viděli a mohli srovnat ceny. Je podvečer, no tak dobře, večer, bude 9:30 a takhle to tady vypadá. Spousta lidí ještě je na pláži, není pláž úplně prázdná. My se půjdeme tady posadit tady do tohohle baru. Jak vidíte, je to vyloženě pláž, na plážový bar. Tak a dáme si, kromě piva, si dáme taky něco jiného. Tak jsme si objednali. Takže my jsme si objednali dvakrát Caña a jednou Pinta. Takže tohle je ta Caña, tady máme dvakrát Caña, takhle ta velikost. Já mám trochu menší. No, a tady je Pinta. Na zdraví. A dali nám k tomu olivy a to je běžné tady ve Španělsku. To se nemusíte bát, že by po vás chtěli zaplatit. Tohle je jako vlastně k tomu k pití. Můžou to být bramburky nebo oříšky. Taky se nám stalo párkrát, že nám už nedali. Hodněkrát se nám stalo, že nám nedali, ale pokud vám to dají, tak je to v pořádku. Ano, takže už tady máme účet, takže tady to malé pivo tady na pláži stálo 2,50 a ještě jednou vypité velké pivo tady stálo 4 eura. Tak a my se přesuneme do jiné restaurace, která vyloženě je jako pivnice a tam určitě ta cena toho piva bude o něčem jiném. Takže tady tohle je ta pivnice Cerveceria Gambrinus. Je tady u hlavní cesty, ale tady je to, jsme tady u moře v podstatě asi, nevím, 5 minut. Jo, takže tady v tomhle baru jsme si dali 3x Caňu, ta je tady takhle veliká. Teď tady můj manžel, my jsme se už napili, ale on se ještě nenapil, takže má tady tu velikost a stojí euro 60. A protože už jsme měli velké pivo, tak jsme si nedali, ale velké pivo by tady stálo 2,40 euro. Takže vidíte, na pláži velké pivo stálo 4 eura, tady 2,40 a na pláži malé pivo stálo 2,50 a tady stojí 1,60 euro. Teď jsem v Benidormu a půjdeme se podívat do jednoho baru. A to je takový, kde mají velice levné pinchos, to znamená tapas. A velice levné pití, je to zkrátka velice, velice levný bar. Já vám potom dám adresu, pokud budete v Benidormu, abyste se sem sešli, protože tady v tom baru se opravdu za málo peněz a dobře najíte. Takže pojďme se podívat, za kolik tady mají pivo, za kolik tady mají vůbec jídlo a tapas. Takže tady se podívejte na tu ceduli, jo. Tady si dáte za 1,60 euro, si můžete dát buď pivo, víno, nebo káva. Káva je něco jako šampaňské, nebo prosecco. Káva je vlastně španělské. V Itálii mají prosecco a ve Španělsku máme káva. Sidru, mosto, agua a tapu. A takže tohle si dáte a máte tomu to pití, jo, a to 1,60 euro, tady tohle všechno. No a oni tady mají ještě jednu nabídku docela dobrou. Oni tady nabízí, vezmete si 6 těch tapas a máte k tomu lahev, buď vína, nebo té kávy, nebo sidry, nebo džbán piva a nebo džbán Tinto de Verano. A tohle všechno je za 8 euro. Máme 4 nápoje a k tomu máme 4 ty tapas. A my jsme si koupili ještě 2 navíc. A tady vlastně za tohle všechno jsme zaplatili 10 euro.
vypadá to, že je tady hodně lidí, všechno je plné. Takže podívejte se na atmosféru v Benidormu. Dnes a včera také nebylo moc pěkné počasí, bylo velké horko, ale nebylo slunečno, je tak pod mrakem a hodně dusno, všechno je otevřené, toho se nemusíte bát, většina obchodů má tak do 12 otevřeno. Tak a tam dále je vidět moře, tady když se podíváme, tak tady tou ulicí by se šlo na Avenida de Mediterraneo. A čím později, tím více lidí tady bude. Jak vidíte, tak je všude spousta lidí. Nejvíce lidí přijede v srpnu. To se tady nebude dát hnout. Tak teď jsme v restauraci v Baskické a tady kromě jídla samozřejmě dáme také pivo a řeknu vám, ano, právě pivo tady teď stálo na stole, takže potom vám řeknu, kolik stojí pivo v restauraci.